Tak. A teď vám pro všechny natočím takový nějaký dnešní večerní servis a večerní povídání. Dokonce i naše krásná Ditka přišla, která se tady jako nese jak parnařencem. Krásná Víla a Málka. A normálně si představte, že jdeme sválně jenom, abyste viděli všichni, komu to pošleme, jak to prostě krásně tady pro nás přichystaný. A tady za tím všechno takhle to, jak je krásný, prázdný, tak to za chvilku všechno bude nabitý lidma. A tady vlastně vidíme přípravy na večeři a jak jsou na nás kluci hodní. Hello, chef. It's possible to move your job, your work? Tak, salam. Salam. A tady vlastně jsou všechny sladký papáníčka na venkovní servis, venkovní večeři. Zvláštní jsou tady mandarinky, které chutnají něco mezi pomelem, pomerančem, grepem, možná i citronem. A velká paráda, co tady je, tak tady máme mečouna. Normálně úplně rozsekanýho. Dětka se vedle něho postaví, aby to viděla. Jakože hustý. Tak ho seknu na vejšku, že to je opravdu mečoun, ale s tím mečem. Ten je krásný. To je nádhera. Tamhle už kluci grillujou ryby. Jdem se na to podívat. Už to dáváme grilit tamhle. No a tady je venkovní kuchyně. Krásně všechno připravení. Nazdobení, ozdobení. Krásný grill venkovní. Tamhle záru vidím asi 100 milion krabů, nebo co to tamhle je. Že by to byly kraby. Jsou to krabíci. Haso krabů. Už se grillujou tamhle. A už se grilluje krabíci. No, a tady bude maska. Hafo masíček. Tady bude všechno připravené. No a na to, že začíná večeře za půl hodiny, tak už je to tady v plném proudu. A jdem se podívat si dovnitř, ne? Hello, šéf. Ahoj. Ahoj. It's no problem, as I move. Your face? Fine. Jak se máš? Děkuji. Where are you from? Egypt. It's my wife. Tell me in the morning it's US original Italian. You're welcome. You're welcome. Egypt. See you. So it's possible now to move inside to the restaurant because I know it's I like because without the people. Okay, no, for my documents it's not possible. I need to wait for the open. Okay.
je to ještě nemají pěkně kompletně otevřený, ale my si to prostě půjdeme projít. My si to půjdeme projít. Můžeš jít se mnou, prosím. Tak fajn, tak tady čekej. A tohle to je vnitřní restaurace. A tady tohle za chvilku bude úplně plný. Teď projdeme jenom tady, co nám nabízejí, abyste viděli, že to je prostě nářez. Jo. Všechno s cedulkou Fantázia a jak je psáno, tak je dáno. Každý kus dortíku je prostě fantastický. Ještě, že to nejde. Takhle nám šéf, nebo mě dovolil šéf, jít do restaurace ještě bez lidí, protože za chvilku natáčet něco, co bude rozklepaný, rozňahnaný, bude velký problém. No a co dál? Tady pro Itálii, to je italský kout, kde je pasta, spaghetti, chef italiano, buonasera, originalo italiano, chef. A tady dál prostě salám a máme tady připravený brambory, nádhera, něco nádherného, skvělého, slušní kluci nám to otvírají, paráda, prázdný, zelenina, nádhera, ochotný, udělají všechno, prostě ani se nemusí říkat a je to úplně skvělý. Nádherný člověk, Egyptian, salam a šokram. Standardní pečivo, co prostě nám nabízejí. Hotel Fantázia v Egyptě je něco neuvěřitelného. Je to prostě skvost, jak někdo kdysi na YouTube řekl nebo napsal, že to je slabý standard, tak se asi trošku pomát. Protože tohleto, když by měl udělat každý rezort, tak prostě by už nikdy nikam nejel, než do Egypta. My máme hlavně úplně super tady nabídkovou tabuli olejů, octů, italských olivových olejů, rýžový oleje, sezamový oleje, ořechový oleje, všechno tady bílej ocet, žlutý ocet, červený ocet, vinný ocet, jablečný ocet. No tohle to teda je nevíře. Takovýhle hafo krevet. Včera byla obrovská místa, asi 1000 krevet. Nevím, jak to kluci dělají, ale za ty peníze, co my jsme sem přijeli, tak jsme dneska se ženou počítali, že kdybychom vypili za den každý 10 piv, tak jsme tady vlastně jenom za to pivo. Podívejte se, všude samý krevety, saláty, zelenina, ovoce a beduínům přinesete pomeranč a jabko a oni vám dají snad i vlastní dítě. Jo, prostě hromada sushi. Bylo to tady každý den, každý ráno, každý večer. Hromada číšníků, co se o vás starají. Je tady spousta personálu, který prostě jsou vyfiknutý, který prostě dělají
který prostě dělají. A tam máme našeho kluka, který o nás dbá, který se o nás stará. Každý den teda sice za $10, ale je to v pohodě. Je to náš miláček, Habibi. Ale tohle je nářez. No a já, jakož mám úplně speciální povolení na 10 minut, tak to jenom zkrátím a radši půjdu ven, ať se tady necítí, že jim beru duši z těla. No, takže takhle potom odcházíme pryč a jdeme na vínečko. Na vínečko teda je super, protože jsou tady Italové, italské rezort, takže víno je úplně delikátní. O hotel vlastně se stará i tento člověk, který má na svědomí celý provoz gastra, který v tom černém je další manažer a společně vlastně tady tvoří takovou partu lidí, kteří jako opravdu se o nás starají ze všeho nejlíp, co jsem já zažil. No, tak asi myslím, že by to mohlo být všechno. Takže to je super.